Pane Látale, dá se říct, že jste specialista na Spartu. Dva zápasy letos, 4 body pro Sigmu. Tak specialista. Samozřejmě si víc, že se nás hodně těší, protože dneska jsem přijel neznámý mužstvo, nevěděli jsme, co od toho čekat. Těžko jsme se na to připravovali. Samozřejmě u toho konce měli jsme štěstí, Sparta tam měla šance, mohla vyrovnat, ale myslím si, že za tu bojovnost a za to jsme si určitě to vítězství zasloužili. Jak moc vám v přípravě na utkání pomohl třeba Lukáš Juliš, který Václava Kotala dobře zná ze společného působení na podzim ve spartanském Bčku? Tak samozřejmě jsme něco z toho čerpali jsme z B týmu, z party, dělali jsme se tam na určitý postavení samozřejmě, ale bylo to pořád těžké z toho něco odhadnout, protože trenér byl nový, je to nový impuls pro hráče, nová motivace, takže těžko jsme to se na ten zápas připravovali. V prvním poločase jste hrozili ze standardních situací, i tohle byla jedna z možností, kdy jste měli třeba v hlavě, že tohle může Spartě dělat problém? Tak to bylo to, co jsme v týdnu trénovali, nebo chtěli jsme se na to připravit, protože věděli jsme, že Sparta může nastoupit relativně s menšíma hráčama. Potom jsme se dozvěděli, vlastně, že Tete nehraje, jsou to hráči, kteří jsou v lavičkových souboji výborní a vlastně oni měli menší hráči, tak na to jsme se připravovali a já si po každém našem rohu jsme je hrozili. V týdnu jste se vyjádřil na adresu Radima Brajteho, že takového hráče prostě chcete mít v týmu. Nesnáší porážky, má entuziasmus, má obrovské nasazení vůli. Potvrdil to dnes? Ano, chtěl už střídat u konce, tak jsem mu řekl, ať běhá dál, protože málo hráčů jsou, kteří v jednom týdnu dvakrát porazí Spartu, takže na hřišti vydržel a jsem za to rád, moc nám pomohl. I vy jste podal tady celkem pohybově velmi aktivní výkon. Já už jiný nebudu. Děkuju.